Takže čau, já vás vítám u prvního dílu Let's Play s Krupim. Ahoj! A jsme na serveru. Jak se jmenuje do prčice. No, každopádně je to server a... budeme se snažit pak si později skoupit nějaký pozemky. A takový. A doufám, že se zase nestratíme. Je tu TPA. Pozor! To je PvP server. Jo? Jde po mně jeden s mečem. No tak zkus to, počkej, TPA, když tak to nepřijme, jo? Jo, funguje to, to je dobrý, ale nepřijme to, prosím tě. Nepřijme to. Pojď mi pomoct. A kde seš? Tady, u toho, u těch warpů. Jo, tak počkej, teď dotěžím na dřevo. Tak to přijme. To je možná rychlejší. Tady jsi. Nohoře, tady jsem jo, na tom kopeč. Tady byl jeden hajzlík, který mě zabije. Teďka trošku laglo. Jo, z toho padla bříza, asi říkám, že z toho padlo listí normálně. Hop, ouči, to je za lag nějak divný. No tak já... Tady se kací dřeva? Jo, mám 7 dřeva. Já jsem tam tu vypracně dostal, měl nějaký krásný schody, jako. Já udělám sekirku rovnou. Já nevím, jestli toho moc vidíte. Když tak, pardon. A to ještě pak nějak upravím. Tady je, pozor za tebou! A už je teko! Pardon na to slovo. Já jsem měl meč. Má diamant. Ty vole! Ty jsi dál? Jo. A padlo z toho věci, ne? Úplně megových prostě. Počkej, já ti hodím Stone Sword. Jo, já jsem teďka udělal. No, tady. Já jsem si... Au! Ty vole. Ty vole. Co jsi byl ty? Ok, tady zase. Fuck. Dalo jsi ho? Jo. Zabij ho furt. Já mám protože jenom půlku srdíčka. Tak dej spawn. Rychle to napiš. Mám to. Jestli jsem pro tam, tak já dám spawn rychle. To není. Oho, on je tady na spawnu. Aha, jo. Já jsem si místo... A už je tady. Spawn! Aha, jsem tu. Já jsem si místo sekirky udělala wooden hole kvůli tomu. Chceš to? Ne, jak se to zhodí možná. To je jedno, půjdeme takhle druhou stranou. On neví, že jsme šli, že půjdeme druhou stranou. Oh, tady je to on. Lomenovar, Louka, jmenoval se Louka? Ne. Enchant. Louka. Warp Louka. The warp doesn't not exist. Jo, takže to, tak si, a já jsem, já jdu se podívat na ty warpy. Já už tě vidím. Warp shop, warp pvp a pak... Parcely. Jo, pak parcely. Warp, parcely. Warp, parcely. Čiže to nefunguje. Tak to ukazuje. Warp shop, je to velkým. Warp shop malým. No to nefunguje. To je jedno, jdem hlavně těžit. Pozor, on je tady. Nemáš do nás mlátit. Hehe, čau. To je varzák. Parcely, sakra, jak to nefunguje. To taky nefunguje, vy jste si začali. Ha. Jo. Ha. Muck. Fuck. Muck. Já jsem napsal fuck. 54 staků, 64 briků. Oh, hezky. Ale já nevím, jak se teďka ní dostaneme, tak počkej, musíme nějak zmást. A on je už tady zas. Aby nedá mě zase zabil, nebo zase, aby mě zabil, jako. Ty máš ten diameč? Ne, proč? On měl diameč. On? Mhm. Fakt? Jo, myslím. Nebo měl ten stone nový, já mi se ten zdál. Hele, tady je shop, obchod.
ukáž, kolik máme money. $30, no, tak jasný. Koupíme si enchant table. Ježi, já to nemám. Je tady něco levnější. Hele, bedrock, on to je právě bedrock, který nebudu moc ten zasadit, ne? Hele, admin shop, nether fence. Shop. Nemám peníze, nemám peníze! Proč jsem dál teďka spíš 100 vždycky začátku? A, jsem nahoře. A, já jdu těžit. Hej, pojď sem, pojď, já ti dám ty věci, nebo ty máš plné, že jo? Ne, čo plné, jako životy? No. No, úplně ne, ale bývá mě hodně rychle hunger body. Takže potřebujeme jídlo, ty rád. Jdem na jídlo. Jako, a za chvíli nebudu moc ani běhat, to pačit. Škoda, že si nemůžu givovat, že rádlo. Hele, exp. Se bojím, že on na mě půjde ze zadu a jde. Help, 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 help. Jde na tebe? Jo. Jo, uteču. To je louka, to není on. Ale on půjde po mně, on po mně půjde. Oh, love vizirko. Hele, zhodíme ho tam. Já jdu na nějaký jídlo. On jde asi za tebou. Oh, prečo? Kde je? Jo, tam je. Čo chceš po mně? On je za te kokot. Na jednu ráno? Aha, já jsem měla těžiš málo životu. A napíšu... A já vidíte má heslo, vidíte má heslo, mě to je jedno. Proč mě jde A? Oh my god, proč to nejde? On má hacky asi. Počkej, jak to že... Wrong password. Mě nejde tam se přihlásit. Musí. Ty vole. Teďka se zleftnula. Jo, já vím, já jsem se totiž... A teďka se přihlásil. Krupa, já sebe musí nejde server. Ne. To nebere má heslo. Musí, ti to bude. Já nevím. Moment. Takže jsme zpátky, už mám heslo. Konec se z toho ani neviděli. A mám meč. Mě ho vrátil. No, takže. Krupy umírá. Takže to udělám asi jednoduše. Dej mi tvoje věci, já mám teďka plný život a skoč od někač z výšky za bysa, ať to asi dám. Počkej, já to děláš už. Jupí, teď mu s tím zrnu. Ne, sranda. Mně bude stačit jenom ten krumpáč a pár dřeva. A ty styky, třeba půlku si můžeš vzít. Tak dík, kámo. Ty vole, ty jsi to měl, ty to máš. A on to přece že napadlo z něj, no. God. Fuck. On mě portnul do zvězení. Napiš spawn. Zkus napsat spawn. Jasně. Zloděj. On je taky zloděj. A začal boxovat. Jídlo. A napíšu. Tak mě... A jsem tu zas. Jsi ve vězení nebo? Už jsem z vězení, juhu, tady jsem. On vokopíroval skin kapitána Sparkuse, hele. Tenhle okay. Ten. Hej, já jsem zase ve vězení. Jasně. Krupy, ty naskáže serveru, buď to dostaneš ban, nebo jdeš do vězení. Já nevím, sečně od, ne od, odíš ty co, co hli, co? Jasně.
Jaký haj za ta hvězdička je zla. Máme vyhodit. Já vyhodím půlku, jo? Jasně, to je výslech. Pane bože! Oh my god, to jsou dementi. Čak já jsem nic neudělal! Jenom kvůli tomu, že jsem Enderman, mě musí hned být takcí racisti prostě. Hned mě musí dávat do vězení. Já jsem nevinnej. Já jsem taky tady! Oh, kropy, kropy! Tak to bude díl vězení. Kde jsi? Jaké jsi věznice? Tady za tebou. Ty mě asi nevidíš, já jsem tady u tebe. Já si nevidím. A. Demente. Demente. Já nevím, jak se on jmenoval. Počkej. Já už jsem zpátky. Jsem venku. Jasně. Co? Ty ne? Ne. Nevím proč. Furt mě tady hlídají 20 hnusní. Já už jsem zase zpátky. Dementi, dementi, nečum. Čum, nebo tě zabiju. Pane bože. Umluvím jsi prostě. No dobrá. Počkej, jasný. No, už mě dal pryč. Já jsem taky pryč. A jo, na mě si nepřijdou. Já, kde jsi? A přijmi to. Takže omluváme se takový menší potíže, ale opravdu můžete vidět, jak se přesvědčit na tom videu, když se ho znova, že fakt do nás šel, takže klidně to tomu debilovi s proměnutí běžte říct. Takže teďko myslím, že můžeme konečně začít pořádně těžit, počkat, něco dám, takže krumpáč, dělám teda všechno, očky. Ne, jenom krumpáč mi stačí, dobré, v pohodě. A ještě dřevo chceš, ne? Nebo? No, tak třeba půlku těch staků. Jo. Jo. Ne, dobrý, to už nechci, to už nechci. Dobrý. A jo, tady ještě to. Ale nemáš nějaké jabko třeba jako. Nemám právě. Ve věznici mi nedali nažrat. Já mám sazenici, ještě jednu sazenici, já mám bone meal 3. Jo? Au, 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 a ty jsou nějaký vajíčka. Tak počkej, tak zkus zabít slepici, z toho ti padne to. Počkej, zkažené maso. A oh, děkuji ti. Co bohu, to je velká. Pozdě. Žádné XP. Mám jedno neuvařené maso, chceš ho? O jo. Tak pojď sem. Yes, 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 tady slepic, ty jo, bude. Tady bychom se mohli zabydlet, to vypadá pěkně. Mám další dvě. Člověk, uděláme pec, ale vypálíme nějaký uhlí, ne? Uděláme dřevěný uhlí. Jo, ale já budu potřebovat maso hodně. Já mám už dvě, tak počkej, já tady zabiju zatím.
Počkej, tak vím, že už ho pečem, ne? Já už mám 4, jo, tak jo. Počkej, tak já mám crafting. Já mám pec. Ale zkus kopnout tady kdo trošku. Když jsme si udělali tady barák, víš co? Jo, no. Čekaj. Tak ten policajt je úplný debil, on furt píše to samý. My mu řekneme, že to... Hejže. Ano. Pojď se. Hele, už mám jedno... Mám trošku uhlího. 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 Jo. Jdeš do vězení. Proč? Tak... Omoče. On nám to furt nevěří, jako jo. Jo, jo, už tady jsou masa dvě uvařený, hop hop. Yes, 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 no, jo, ho, ho. Names. Dobrý. Jestli se na to video díváš, tak seš největší debil. A myslím to vážně. Je puzná jedna. Jde vyhrožovat debil jeden. Já jsem totiž nechtěla se měnit, zase znovu točit a najít do se server, jo. Takže proto, já bych mu to nikdy nenapsal, ale já bych ho vyfakoval. Já budu ještě nějaký dřevo tady. No ještě nějaké dřevo, no, natěž. A voda. Hele, železo, pojď za mnou, tady je železo. Jedna, dvě vidím. Tadyhle vidí ven. A tadyhle po pravý počkej. Vidíš mě? Jo. No, tak tadyhle v té vodě. O, ne, tady v té. Jo, vidím. Sorry. Ty vole. Tady je jedno, vidíš to, ne? Jo, vidím tady. Jsem ti to chtěl ukázat, sorry. Nejen. Když je venku bíl, cyklo bět na Ascylon, nejen uzdravat se s Ascylon. Ascylon, kaxinom. Inning ve výhodném rodinném balení. Sakra autorská práva. A není to tady nějak divné, že je takový stone prostřed přírody? Jo, já jsem se taky dívila, tyjo. Není pod tím diamant. Čudá. Tady je zimní biom. Zas. Houbičky! Takže se ubydlíme dole? Kde? Tam, kde jsem kopal? No. Mohli bychom se, no. Tak jo. Mám krumpáč. Vemu pece. Já si udělám krumpáč, už jenom normálně. To je. Hop. A koliká to pět. Jsem to tady pobrala. Tadyhle dolů? Jo. Tady bychom si to nějak udělali pěkně, jako. Já udělám torče. Mám 16 torčí. Jsi nějaký? Jo. Jsem si nějak laglo teď. Tím stačí, já ti pak když tak dám, jo? Si chceš? Jo. Počkej, co to bylo? Kamenco, no to je. Kamenco přilítlo. Jdu mi poradí s Reskou. Taky vzdělaný. Ty vole, no a nějaké dřevo ještě? Mám hodně dřeva, já jsem takový, no hodně. Já, dík. Dík, to už stačí, to už stačí. A, vidím si to sem. Hele, tady je uhlí.
Tak. Já nevím, jak velký to tady mám asi dělat, asi ještě, že? Kaš, já se vidělám, co tady mají. Jo, vidíš to, set home, asi jsem tam. Jo. Home invite, jo, jo. Já to můžu někomu ještě dát, to je dobrý. Já můžu někomu udělat dům. Hmm. Ej, jo, ano. To je dobrý, to je dobrý. Snad jsou ty truhly automaticky uzavřené. Když tak tady pak zkus nějakou dáte to a vyzkoušeli jsme to půjde to tvoje otevřete. Ježiš, tady je uhlí. Jo, tak je tady to hodně, to zase pokračuje. Se nechce to vtuzitu. Hurá, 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 jo. Jak dlouho to mám si udělat? Mám to, pak to ještě, ještě můžu zvětšit. Jo. Tady schválně schovám tou dirtem, aby nám tady nikdo nalezl. Zatím, než bude mít, ne, zatím než bude mít rezidenci. Jo, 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 dělá se, Česko se hned uzavře. Created a private chest. A tak taky to zatím stačí, ne? Jo, jo, to jo. Počkej, ti dám ještě tak chce privat na svou, jde to, ne? Jo, jo, už můžeš otevřít pocem, otevřít tu nás tu zkus to. Ne, nemůžu, ne, ne. Please, klik. Zkus to teď. Nemůžu. Yeah. Ještě z těch bliků můžeme něco postavit. No, můžem, no. Počkej, tady dám... Nějaký dřevo. Jo. Hele jo, tady je, tady mám bone meal. Mám nechat bone meal, já to nechám bone meal, něco jiného, tady to mám, tam tady jsou vyrostlý. Mohla bys třeba zkusit jeden na toto. Jenže aby to zase vyrostlo. Však potom budeme mít bone mealu hodně, až půjdeme třeba do těch opuštěných dolů a tak. Já to... pak ještě nějaký slepičky. Zkus to prosím tě. To by mělo teďka. Čo? Na tady ten, no, na sapling. Ty na ten? Jo. Mám to nechat? Jo, jo, nech to, nech to. Jo. Teď potom zaděláme vlastně
Mhm. Ještě tak tady dám zatím torč. A já jsem teďka pokazal plán, že? Protože to všechno. Hele, tady bank kde slepička, tak já zabiju. Hele, vajíčko. Se vždycky hodí. Víš, než na... No vlastně, jo, ale... Asi si nebudem dělat bokna, ne? Ne, to asi ne. Já jsem rozbila hlínu sekirkou. To nestihlo překliknout. Máme zítra ve škole skoro na všechno supl, takže dobrý. Se máte. Na máme... fyziku, na matiku. Máme jenom ale 5 hodin, tak to je zas. I máme, myslím, 6. Jedenáct torčí. 23 torčí mám já. Ha. Jo, tady je to slepec. Jo, tady jsou dvě slepičky, dobré. Jsme mohli rozmnožit. To... Mm-hmm. Já si nemůžu trefit do slepic, ale máme. Hele, jo, tyjo, tady je. Tady je vajíčko. Už mám dvě, ty. Umří. Jo, pardon. Mám 4 masa, dobrý. Yeah. Máš Jaycee tam home? Jo, už to mám, já už to mám. Jo, už tam taky dám, jo. Tady podívat. Máme. Tak. No co, já jsem chtěla dřevo. Tu je uhlí. Jo, napostal jsem chtěla dřevo. Jo, tu je uhlí, jo. Jo? To mám jednu postel. Velkome tu krupí z home. Já dám dělat ty masa. Co následuje? Možná bych mohl jít nějaký to. Co se podívám. Teď někde, je to někde jeskyně, ne? No. Já půjdu hledat. Já a to jsme mohli udělat do druhého dílu třeba. No. Já se to jenom prorozhlídnu. To takovou je dobrá. By to dělali normálně, ne War, tedy ten tak. Takže pro první díl by to bylo asi všechno. My se budeme těšit na další díl. S klupem samozřejmě. Jo. Takže se mi to hezky. Čau. Čau.